zdravím. Zrovna tam větším prádlo, jak můžeš vidět. Fajně vyprané na špinu. Toho si nevšimej. To je tady taky místní bordel. Co dneska? Dneska bych sem chtěl vyměnit cvičky na tady tom stejném voze jako minule, kde se dělalo to ložisko. A tak jsem si řekl, že to třeba natočím, že by to mohlo být pro někoho zajímavé, protože třeba má podobný vůz a neví, kde ty cvičky jsou, rozumíš? Že kocur, mi tu řveš? A no prostě, pojáme se na to. Ty jsi úplně vlezli, jej kamoš. Erik. No Eriku, to je sice super, že mi tady teďkom takhle lezeš, ale já to potřebuji otevřít, víš, tu kapotu. Jo, v pohodě, tady můžeš zůstat. To je prostě kámoš, ty vole, to je kámoš. Co? No jo. Ty jsi náš. Co mladý, budeš řídit? Jo, vylez z druhé strany, vole, to je tady moje opičí dráha. Kočičí dráha. To je pačka. Karel, kaj si. No. Čest, Karel. Ukaž ten zázrak špinavý. Ty plasty, to je fajn jak cím, no. Ah, jo. Svíčky máme nachystané. A ty si říkáš, že to jsou 4, že mi 2 chybí, že? Ej, 2 jsou dobré, víš, tak já tam jenom 4. Ne, dělám si srandu, to je normálně 4 valec. Nevadí. No, akorát mám trošku problém, že to jak je také úzké, to auto do té špičky, tak tu nemám kam dát přístroj položit. Super. Tak jsem tu našel aspoň také hlupé místo. A já si musím vzít taky šrubovák. Hlupý. Mám tu. Taký dřevěný, křivý. A druhá, pardon. Tu se musí co si odpojit. Myslím, že tu. O. Jo, to mi jde fajně, jak chci. A, už to mám. Že odpojíš kabel a tu povolíš, neřvi kocur, tu povolíš tu hadicu. Rozumíš, to musíš povolit. To nevidíš teď asi, ale já to vidím, to je důležité. To povolíš, aby si z toho mohl dostat ten vlnovec. Jinak to musíš ještě nějak vymačknout. Já jsem tady teď měnil vlastně ten vzduchový filtr, který byl možná asi ten předchozí, možná i původní, nevím. To jsem opravoval na břidila hadici, takže tu si sundáš tak ten plast. Čekaj, jestli se mi to povede? Jo, tak. Tak a mám sundaný ten plast a v tom je normálně, tu ti to možná ukážu, tu je filtr, takhle, máme papírák, vidíš, teď už je, nevidíš, nevadí. No, dostali jsme se pěkně na ten vršek, kde už jsou tady ty svíce a ten plyn je tu dobře zrobený akci, vej, to je úplně věc. A vám řeknu normálně, odpůrci plynu, nebuďte odpůrci, protože je to fakt, vole, fakt je to dobrá věc, hej. Motory to nekurví, já nevím, co si furt někdo myslí, že to ničí motory, vole, je to nesmysl. Nebo nevím, teda jako možná u těch nějakých debilních audio, nevím, ale máme i fajného plynáře šikovného v Polance, který je prostě největší borec, dělal tady vlastně kompletně ten plyn. No a je to, vole, co to je 2.4, myslím, že v tom je. A ty vole, jezdí to asi za korunu 20 km, nevím, něco takového, úplně nesmysl. No, takže jdeme na ty svíčky. Ty vole, nevím, jestli to není ještě docela horké. Je, no. Pěkné to tu je, jak civy. Tu byla nějaká kuna, se dívám. Jsi tu někde kuno? Ne. No, to je dobře. Mě úplně baví tu ten Ferda, vole, jak tu trčí. Keší dítko. No, tu už máš ty svíce, to je pěkný přístup, ty vole. To se mi líbí. Paráda. Jo, takže jsem si jaksi zapomněl zapnout kameru, bo jsem si vytahoval teďkom tady ty konektory, ale tak víš, jak tam strčíš taky šrubovaček prostě a potáhneš. No tu jsou taky nějaké hlupé ty, takže šrubovačkem, no ty si prostě poradíš. No máš nachystané a můžeš, včelek můžeš štelovat, rozumíš, můžeš tady povolit třeba tu ten šrubek. Jo, si nastavíš, račnu a valíš. Jo, mám takovou fajnou hlupu. Americku,
dovolíš se. Oj, tichučko to je. Povolíš se, šrubek. Ty vole, ten je horký. No, asi teďko normálně vezmeš a vytáhneš to hore, tu věc. Co já vím? Počkej, to by mohlo puknout. Puk! Puklo rameno, hej. Dlouho mi zapěstí nepukalo. Je, už je to tu. Fajná díra. Pěkná věc, dívej se. Je hezké, že? No to si můžeš třeba, že máš špatné, tak si můžeš třeba koupit nové. Tady to myslím špatné zatím není. Fajně. To je tam úplně, úplně také hluboké. Ani to zaostřit nejde. Taká jeskyňa. A, to je dluhán. To mám nachystané, víš, že to tam můžu povolit. Čil se ukáže. Jak to je. Co to tak dorval, hej? Nějaký dorval? Ah, už to máme. Už to válí. Můžu sundat. Asi to sem. No, už to tak vytáhnu. Možná. Modlují závěr cip. Kilometr. Je na to. Tak tam zůstala, že? Nevadí. No jak vytáhnu. Ještě mi něco si napadlo, tu mám taky, rozumíš, bývalý kabel, vole, bývalého kamoša. A já si to zkusím normálně tím kablem, víš, tu svíčku jakoby natáhnout. Kdo si mi rozumíš, to nacvaknu. No a je venku, dívej, že? Tak to je barazek, cip. A já nevím, jestli jsou špatné, jako nevypadá to, že by byly špatné. Ti to ukážu, počkej. A? Tak černá není úplně, ale nová je nová asi, ne? Jo, to vyměním. Jajajajajaj. Tu můžeš zase vidět, že spoustu věcí zvládneš sám. Já to vždycky každému říkám, pokud máš prostě možnost, prostor, nebo máš u baraku, máš nějaký ten vercajk, prostě hej, neboj se zkoušet a fakt ušetříš spoustu peněz. Pokud samozřejmě to jde, pokud to je nějaká věc, co nejde, tak se do toho nepouštěj, ale já jsem se naučil tolik věcí, neříkám, že to dělám správně, třeba jako teď, ale už jsem se toho tolik naučil celkem, že fakt i brzdy třeba, jo, nebo předtím jsem dělal na kameru, tady můžeš vidět to těsnění, co se tam řešilo, tu máš nějaké obrázky, to byla taková samostatná práce, takže spoustu věcí můžeš zvládnout sám, jako fakt se toho neboj, prostě neboj se toho a zkoušej, tam nemáš jakoby úplně co zkazit. Třeba u těch brzd tam není co, že to jsou jenom brzdy. A tak víš, jak destičky třeba nebo tak, jo. Jo, já myslím, že fakt, hej, neboj se toho. A běž do toho, já to dotáhnu. A já vám asi nebudu ukazovat všechny ty svíčky, ukázali jsme si jednu a to vám stačí. Teď mi jako urvu zavít, přervu to. A to asi takhle stačí. Tady můžeš vidět, jak všecko můžeš zvládnout sám. No, fajně. A je tam. Ještě tam dám ten bordel, to ti to možná ukážu, aspoň jak se to zacvakne. Puk, tady ještě ten konektor. Drží fajně, malý šrubek tam dáš. Ten mamka jsi tu. Tu je, já to mám aj tu je, nasazené, nové, tu je. Jež tak, fajně, dám si také prodloužení, zase ta račná. No, máš to, a robíš. Když si tak protočíš. Fajně. Tak zjistíš, jako, víš, jak budeš mít úplně radost z toho, jak spoustu věcí zvládneš. Si řekneš, ty vole, to jde, nemusíš do servisu, jo. Krásná práce. Tak. Ty jsi taky kamožej, pomocník. Erik, kam máš brachu? Co? Jsi se dlouho neukázal. Ty máš kliště na krku, já to vidím, ovado. Tak já to nebudu zbytečně natahovat to video, to už nějak rozkladám. Počkat, ještě vlastně si to startuje, jo. Takže ještě start tady dáme. Ty nedáš pokoj, synek. Tak jsem tu měl menší komplikace, ale startuje to v pohodě. Každopádně, jestli to funguje tak, jak má, zjistím až ráno, až to pořádně vychladne. Tak hotové. Tak já valím,
A zase někdy příště. Rob si sám, sobě si, když to jde. Čes, jak chci. Oj.